Johoho, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z Pixel Piracy. Jak jste si mohli všimnout, máme novou posádku, protože vyšel nový patch. A my se podíváme, co všechno tento patch přinesl nového. Jednu zásadní změnu, kterou je tady posádka. Už nemůžete mít neomezeně pirátů na své lodi. Už se to odvíjí od levelu, který má váš kapitán. Takže vzhledem k tomu, že já mám kapitána na levelu 4, můžu mít 3 členy posádky. A čtvrtého člena, nebo respektive místo pro čtvrtého člena si odemknu až na levelu 6. Takže my si budeme najmout jednoho piráta. Ale změna je poměrně zajímavá, myslím si, že není špatná. Chce to námořníka. Námořníka máme tady. Skvělý pirát, který mu je špatně na moři, to je bomba. Ale jiný tady není. A já chci námořníka, protože nechci mít plnou loď posranou. tak si ho najmeme. No, a to je všechno. Víc tady nemůžeme, protože už máme plnou posádku. Podíváme se, co tihle mý hoši mají za zbraně. Co Chance Seldin? Chance Seldin má cutlass, skvěle. A Clifford Frankel má nůž, takže mu musíme koupit nějaký ten cutlass. Ten koupíme zde. Tak, obchod. Cutlass. Je tady něco jiného? Je tady sekera. Sekera. Stejně rychlá jako cutlass. Má ale kratší dosah a má kratší ten nok, což myslím, že je, že ho jak moc ho odhodí zádu. Takže si koupíme cutlass. Okamžitě ho dáme Cliffordovi, tady jste dokonce, to jste viděli, se změnilo i celé tohle rozhraní. Tady jsou jedny statistiky, hlad, morálka, zkušenosti, HPčka, level, TP, nevím co je TP, síla, vitalita, inteligence, dexterity, agilita, štěstí, damage, extra TP, co všem pořád nevím co je TP, a kritický zásah, procenta. Tak, dáme mu cutlass, uhu. Skvěle. A tady jsou dokonce i nějaký informace o těch pirátech, což bych si musel přeložit předem, abych vám to nějak srozumitelně přečetl. Každopádně určitě zajímavé. Tak, pojďme si koupit ještě jídlo. Jsou tady nějaký ústřice? Nejsou, to je škoda. Koupíme si 2 melouny. 3 melouny, 4 melouny. Kolik máme vůbec melounů teďka? Food. 6. Ale jo, to by mohlo stačit. Tak. A pojďme zpátky. Žádný ústřice teda, což je škoda. Jsou tady kraby ovšem, tak ty si zabijeme. Z nich by mohlo vypadnout maso. Z těch ústřic padají perly. Respektive z každý může padnout jedna perla. A ty se prodávají za 155. 155 zlatáků, no nekupte to, teda spíš neprodejte to. Utíkej. Au, zranil mě o jedno. Kde je moje posádka? Kde jste? Pakáš jedna lína. Tak. A i zabijeme dalšího, výborně. Nic z něj nepadlo. Další změnou je to, že ten drop, tedy to, co z nich padá, už není popsaný, teda nepíše se. Není nad tím ten miniaturní text. Což si myslím, že je zase škoda trochu. Že bylo aspoň vidět, že z nich něco padlo. Takhle je to vidět taky, protože se to zvýrazní trochu. Je tam taková záře kolem toho. Ale to je všechno. S tím textem to bylo trošku, to vypadalo trošku líp. Tak. Postavíme si loď. A no, budíš. S těma pár tady možnost má, to se toho moc postavit nedá. Takovou normální. Bude to chtít si našetřit a
a postavit něco pořádného. Zdá se mi taky, že hlad ubývá o něco pomaleji, než tomu bylo. Spacebar plus ship system to build your ship. Jo, nic, dobrý. World map. Takže si dáme si tou mapu. A koukám, že máme... Ale tady je město. A tady je další město. A tady je další město. No to je paráda. Občas se ta mapa vygeneruje tak blbě, že nemáte v nejbližším dosahu vůbec žádný město. Takže kam pojedeme? Že bychom to vzali na... Takhle po ostrovech. Vezmeme to po ostrovech. Třeba takhle sem. Tak se vydáme na cestu. Je dost dobře, možná, že i někoho potkáme. Nepotkali jsme, dopluli jsme do cíle na ostrov. Ostrov je plný psů. Opravdu plný psů, což bude zajímavé. Je tady truhla, je tady oheň. Tak běžte vy, bando. Máme nějaké... Ještě než je pošlu na smrt. Žádné předměty nemáme, že? Vůbec nic. Vůbec nic. Je to škoda. Myslím, že jsem někdy četl, že kapitán má střelnou zbraň jako permanentně, i když ji tady nevidím. Tak uvidíme, jestli někdo vystřelí, protože když se podívám, tak nikdo z nich nemá střelnou zbraň. Tak uvidíme, zdali pak kapitán... rychle se držme zpátky trochu. Nikdo nevystřelil. Jo, vypadá to, že jsme je všechny pobili. A jediný námořník, Clifford, je trochu zraněn. To má blbý chlapec. Běžte zpátky na loď. Já si tady, hele, tady z nich něco padlo. Jo, tohle je docela dobrá věc. Na to se hnedka podíváme. Otevřeme trůlu. Víte, nepíše se nikde nic. Tady se teda píše, kolik jsme získali věcí a peněz a všeho. Myslím, že maso nemáme, že? Nic, co bychom mohli uvařit. No, myslím, že nic. Takže pojďme zpátky a pojďme se podívat. Clifford je docela zraněn. A chtělo by toho nějak vyléčit, ale nemáme jak, takže má smůlu. A dostali jsme Wolfclaw, což je předmět, který vám dá 50 zkušeností a 50 morálky. Což 50 morálky mám, počkej, komu budu muset zaplatit nejvíc, aby se mu doplnila morálka? Ne, takže si to dáme sobě, máme taky nejméně morálky. A víc dostaneme 50 zkušeností. Tak, a sobě si dáme i ten grindstone, který nám upgrade zbraň. Tak, rychle na palubu. Ernest Jardine Martel je nešťastný, nebo není spíš moc nadšený a chce prachy. Chce, abych mu zaplatil brzo, tak mu brzo taky zaplatíme. Ale nejdříve se vydáme na další cestu. Tady se to pěkně objevilo. Tady jsou Danger 2, to už jsou poměrně nebezpečný. To už jsou poměrně nebezpečná setkání a tam se rozhodně prozatím vydávat nebudeme. Já se pokusím... vylevloval nám někdo. Další level. Já se pokusím vás v příštím videu už trochu netrápit. Tady je zase spousta psů. A já hlavně nemám... Ten mi zemře. Ten námořník. Ten mi zemře. No, nebudu mu platit, když zemře. Hlavně jim nebudu nikomu teďka platit, protože pokud chcípnou, tak mají... Tak bych si zbytečně vyplýtval peníze. A exit, co tenhle ten? To
Ten má slušnou... Ne, tenhle nechce platit. Tenhle chce zaplatit furt. Jo, kapitán furt tremcá, že chce prachy. Ty bláho. Tak jdeme na ně, no. Jo, on nepůjde. To je šmejt. To je šmejt. Koukejte na to. A už jde. Jo, bohužel. Clifford má pouze jedno HP a já nemám jak ho vyléčit. A co to je? To jsou nějaký bedny. A počkat, on to přežil? On to přežil, to je neuvěřitelný. On to přežil. Nějakým záhadným způsobem se mi podařilo... Hele, běžte zpátky na to, na palubu. Já to tady dodělám. Tak, máme spousta věcí. Máme tady i truhlu. Uhu. No, nechci nic vařit, nemám maso žádný. No, jasně. Dělej, tak. Spousta věcí, hlavně dávat si pozor, ať člověk nespadne do moře. Tady ten žralok mě docela děsí. Tak, pakáž. Podíváme se, jak jste na tom sídlem. Jídlo, poměrně hladový. Do, hladový a hladový. Takže si dáme jídlo. Meloun. Tak. A, co se stalo? Někdo umřel? No. Proč? Já občas v téhle hře fakt nevím, co se děje. A máme nějaký věci, abych mohl doplnit život. Ale to je bandáž, že jo? To zastaví krvácení, že jo? Nekrvácí. Já potřebuju 150 hladů doplní, ne. 100% on death explode, ne. 200 morálky, jo, to potřebuju. Tak, zkusím mu dát i tohle. Jo, tomu upgrade do zbraň, skvěle. Dáme to i sobě. To nám, myslím, že moc neupgradelo. A... Hlad nemáme. Dáme si braille, si dáme. Tak. A potřebujeme zajít do města, no. Potřebujeme world map. A tady je město, už jsme blízko. Jo, sice jdeme tak divně, ale budíš. Tak. Snad tam půjde nakoupit, nebo spíš naverbovat další pirát. A sakra, nějaké... Oh. A, oh, Clifford si myslí, že by byl dobrým fighterem, dobrým bojovníkem. A Clifforde, ty idiote, já potřebuji námořníka. Jestli já ti teďka změním a ve městě nepůjde koupit námořník, tak tě zabiju. Je, nepřej si mě. Clifford chce prachy, jo. Brzo už. Kolik? Teď máš půlku ještě, víc jak půlku, tak drž hubu. Dobrý, tak jdeme na palubu, Co se děje? Co tam dělá tenhle Yoda? Co, kde se tam vzal tenhle? Já potřebuju asi doktora. Teďka. Máme námořníka, což je super. Je tady doktor, jestli je doktor, tak ho beru. Je tady doktor. Proč jsem? Kdo mě? Co se to? Co? Kdo? Ty vole, tahle hra. Oh. Ah, z
téhle hry začíná mít docela... Tak znova, no. New game. Tohle. Start game. Wow. Takže sáme mystery. Dáme si... Warship Encounters. A vezmeme si... Celou dobu jsem si bral teďka Falcon Blade. Že bych si vzal extra piráta. A k čemu to? Ty piráti zase nejsou, tak... Vezmeme si Falcon Blade. To je myslím, že lepší. Tak a teď... Frederick Dragotlovič. Dead men tell no tales. Ten je dobrý, to ho berem. Ty bláho, co se tam stalo? Se budu muset podívat na záznam. Já mám takový pocit, že mě hodili z ostrova. Že mě hodili do moře šmejdi. Se mi stalo poprvé. Už mě okradli. Co okradli? Okrádali prostě permanentně, furt. Někdy mi brali jenom drobný, někdy to brali fakt ve velkým. Ale že by mě vzali a hodili mě z ostrova do moře, to se mi stalo opravdu poprvé. To je šílený. Tak. Jo. Tak jdeme na to. Jsme tady. Znova. A nemáme žádnýho piráta, takže si musíme nakoupit a budeme mít jenom dva. To je skvělý. Takže to bude chtít námořníka. Fighter, kuchař, carpenter, námořník, nimble a lazy, lenoch, no to bude skvělý. Je tady nějaký další, depressed a greedy. Je to level 1, tam ten je kolik? Taky level 1, co? Nevím, co je teďka nimble přesně. Ale línej, což je jako docela blbý. A greedy za sebe chtít spousta prachu. Vezmeme si teda voda. Je levnější aspoň z těch blbců. Ne, tohle, tak, Trevore, jo, co máš za zbraň? Kudlu, samozřejmě, že máš kudlu, protože bys měl mít něco lepšího, že? Takže, cutlass, koupit. A jídlo. Co je tohle? Koupíme si nějaký melouny, tak. Co je tohle? Barel. K čemu je barel? Jo. Nevím, k čemu jsou barely, ale půjdeme si zabít tady nějaký ty kraby, třeba z nich něco padne. Nějaký to maso, to se fakt hodí. A mně minule byl problém, že teda i když bych to přežil, se dostal z toho ostrova, tak, počkej, tohle jsem chtěl, takhle, super. Kdybych se dostal z toho ostrova, tak byl problém v tom, že jsem nemohl vyléčit toho svého piráta. Žádný... tady je maso, vidíte? Tady to takhle trošku zbliká, září, ale to je tak všechno. Takže, postavíme si loď, ship setup. Zase prostě klasiku. Jo, třeba takhle. to je úplně jedno ze začátku, to vymýšlet nějaký pořádný konstrukce lodí budeme, až se dostaneme někam dál. No ale nedokončil jsem jednu myšlenku, než jsem se dostal na ten ostrov s těma psama, že na ten malý ostrov s těma psama, že příště bych spíš chtěl se si to chvilku zahrát mimo natáčení a vám ukázat pak až nějaký jakoby pokročilejší fáze té hry.
pokud se mi tam podaří dostat, protože už jsem to zkoušel. A nějak moc daleko jsem se nedostal teda, takže to je trochu blbý. A jsme pod útokem, zautočte na nepřítele. Jsou dva? Dva jsou. Jo, myslím, že nebo jsou tři. Dva jsou. No, tak snad to půjde. Ale já žádný předměty nemám, že zase, samozřejmě. Mám jenom to maso. Dobrý. Tak. Au, mají zbraň. Au, au. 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 Jak jsem na tom? 14, on má 16. Už má jenom 6. A už ho zabiju. Oh, vítězství. Padlo z nich nějak. Nějaký prachy z nich padly, super. Tak, běž na palubu. A tohle si vezmeme. Máme bombu. Dobrý. Tak, pojďme na palubu. Ne! Yes, sorry, ty jsem já tam. Chtěl jsem se podívat, jestli náhodou ta loď nejde třeba nějak rozebrat. Ježíš, ten kapitán teda sere neuvěřitelně. Jo, nemůžu tady, nemůžu s tím nic dělat. No, i když nemůžu, co? Ne. Nemůžu jenom tohle s tom. Dobrý. Jak jsem na tom s hladem? To je škoda, že bylo šikovný, že se to zobrazovalo všechno tady. Že se musí klikat teďka na jednotlivý piráty, takže kapitán je na tom úplně v pohodě a tenhle je taky docela v pohodě. Takže se můžeme... Jo, počkej. Tohle, boom. Dostanu za to něco vůbec? Nevím. Myslím, že ne, že už se za to nic nedostávám. Každopádně jedeme dál. Do města nebo sem? Pojďme sem. Tak. Na další setkání s... Třeba jen vylevlovat. Potřebuji na 4. level, pak až si můžu koupit dalšího piráta. Už by taky mohl začít říkat jinou hlášku, protože ta už je docela otravná. Info. 110 zlaťáků. Cože? Acquired. Odkaď. Kapitán Pisov. Wow. Můj pirát začíná být držkatej a mám takový pocit, že se mu asi nechce moc bojovat. Oh, jo, nakonec chce. Oni totiž občas, když nemají zaplaceno, tak držkujou. Jak je na tom? 17, my máme 14. Dostal za 8. A je po něm. Krása. Padlo z něj pár zlaťáků. 60, to není špatný. Tak, ty běž zpátky, já si tady seberu věci. Co to bylo? Grindstone. Jenom grindstone. Nic jinýho. Možná prachy nějaký z toho bylo. Ne, ty jdi tam, já jdu sem. Tak. Boom. Tak. Sice nevím pořád, jaký to má smysl, to vyhazování těch lidí do vzduchu. Tenhle a tenhle. Takhle zaplatíme mu. A máme něco na zvednutí morálky. Máme rum, ale já bych si to nechal až v případě nějaký jakože nouze. Ještě tady tohle upgrade. To má 2.43. 2.43 Attack speed se zvětšila, jo, o něco. Tak, dobře. Tak, no a s kapitánovi teda asi musíme zaplatit taky nějaký prachy. Tak budíš. A když už jsme tady takhle, tak si dáme, nedáme, protože samozřejmě tady nemůžeme jíst. Aha. To mě trochu štve. Že se nedá jíst takhle po boji třeba hnedka. Můžeme tady na ten ostrov. Tak zajedeme ještě na ostrov, protože stejně nemáme level pořád. A vezmeme tady do města. Máme pořád level 3, což je málo. Tak. A musíme... Musíme vylevlovat! Musíme vylevlovat. Já se podívám jenom rychle. XP experience 657. To je jako málo, co? Docela. Když potřebuje víc, ještě docela dost experience potřebuje na třetí... To je divný. Teď byl třetí level od začátku, ne? Nebo byl druhý? Třetí byl.
Myslím, že bylo třetí. A už máme čtvrtý. Paráda. Super. Takže to tady projdeme, co tady jsou. Jeden, dva, tři. Tři psy. No, to je v klidu. Jdeme. Zabijeme. A... Škoda, že teďka třeba nemůžu rozdat. Jo, to by bylo perfektní. Zapauzuju si to. A rozdám příkaz. Teď by to chtělo, abych mohl ovládat každýho piráta zvlášť. Teď by tady by bylo dobrý, kdyby tady byla nějaký ikonky těch pirátů a já mohl dávat příkazy. Tihle dva zautočí na tohle psa, tihle dva na tohle a takhle. Ne, já buď to můžu vzít všechny najednou a zautočit na někoho. A stejně to nemůžu dělat takhle, když je to zapauzovaný. Musím to udělat v přímém boji, což se často docela nepodaří a jako někdy takhle označím i vlastní piráty a pozabijí se mezi sebou. Takže to je docela napadet. A... Dělej, tak na něj zautoč. No, paráda. Tak co jsme to získali? Wolfclaw. Hele, banány, super. Banány jsou dobrý. Banány jsou dobrý, protože... Jenom tři. Protože přidávají HPčka. Když se podíváme. Tak banán přidává HPčka a 50 morálky, což je perfektní. Ty 3 HP je teda jako málo docela, ale... Běž zpátky, já si otevřu truhlu. Něco tady je. Ale jo, peněz docela dost. A nic jiného, co už. Tak. Jsme docela hladoví, ale naštěstí jsme jakože v přístavu. Takže se můžeme najíst. Ono je totiž velký rozdíl, když máte loď takhle u ostrova a když máte loď normálně na moři. To je strašný rozdíl, protože nemůžete pustit meloun, že? To je... Ach jo. Jo, dalo mi to, vidíte to, dalo mi to nějaký bloky, to zničení těch lodí. Ono možná asi to nedává vždycky a dává to jenom náhodně, protože jsem měl všechno použitý. Zvláštní. Tak, nažerte se, hoši. Tak, a jedeme do města. World map. A v tomhle městě to zakončíme dneska. To zapíchneme. Najmeme nějakého piráta. Já teďka přemýšlím, koho najmout. Jestli nám je doktora. A jsme pod útokem, sakra. 3, 4. To bude špatný. To bude hodně špatný. To jsme mrtví. To máme smůlu. Oni by nás měli nechat jít. Mám nějaký pocit. A jo, teďka nás... Za 370 zlaťáků. Tak jo. To si toho teda moc nekoupím. 335 mi zbylo. Ach jo. World map. Tak. Sail to destination. To si koupím stěží jednoho piráta, možná mu koupím Cutlass. Se štěstí. Co to je? Ty vole, a ještě si žádá... Ještě chci přidat. Tak jo. No. Samozřejmě, pane. To víš, jo. No, je greedy, no, je chtivý peněz. No to není okamžitá změna. Dobrá se až časem. Ha, skvěle. Tady se nedají koupit piráti. Paráda, to jsem si přál. Tady se dá koupit jenom lampa a barel. Což mi na prd. Zkusíme tady... třeba z nich budou nějaký perly. Nic z něj není. Tak jednu perlu aspoň, za 155 to by se mi hodilo. Ani jedna perla. Ach jo. Co ty prodáváš? Ty prodáváš zbraně, co? Ne, ty prodáváš tyhle z ty... Tyhle z ty věci na loď. Tak jo.
Takže v tomhle nicotném městě s vámi loučím, ještě nakrmíme posádku, než to doopravdy ukončíme, a já se budu těšit na příště. Nejspíš, za pauzu, nejspíš si s tím teďka prohraju trochu a zkusím to dostat trochu dál, zkusím udělat nějakou větší loď, mít víc posádky, vylevlovat, a jo, když se mi to nepodaří, no tak prostě udělám novou hru, ale každopádně se pokusím to dohrát na takovou úroveň, abych byl trochu dál a vy jste se dívali taky na něco jiného, než jak pořád začínám, i když tahle hra je v podstatě jenom o tom, jak začnete, chvilku hrajete, umřete a zase začnete znova. Takže jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a těším se na příště. Tak čau.